a pánové, jsme tu u hry Note of Obsession. Teď jsem ji nainstaloval, takže jdu zkusit rozjet se to nahrávat. Uvidíme, co to bude obnášet, protože je to hororovka. Tak se na to podíváme. Protože to je docela zajímavá hra. Lekavá docela. Tak snad to občas i leknem. Mám zasnuto ještě, aby to bylo efektivnější. První bug hry, nevadí. Trochu to tady prohlížím, ty vole. Mají to nějaký zabugovaný kluci. Dobrá, už by se zasát nemělo. Vůbec nechápu, co mám dělat. Ty krávo, jsem se vám posral teď. Bylo to náhodou otevřený, ne nic. Tady otevřen dveře. Nejde. Co, otevřu tady to? Mám je utíkat? Dívej, nejde to. Tak snad se občas i leknem. Jako teď, jsme se mám musel jít přebalit. Přeblíhnout, samozřejmě. Tak. Jediné, co mi tady svítí, je monitor, klávesnice a myš. To bude docela zajímavý. Kuchyň, to má vybaveno. Kuchyň venku fouká vítr, co je tady napsaný. Jasně, koupíme Lea. Tak, židla na zemi, ty jo, jsi. Tady taky nic není. Asi, podívám. Slyšíte to? A mám strach oši. Ty vole, to bude zajímavý. Odkud to hraje? Tady asi ne. Tady taky ne. Ne. Dlouhá úzká chodba. Na konci světlo, tak to je jasný, co se stane. Divnou grafiku těch stínů docela. Ty! Pičo! To mám urvalo uši. OK. Ještě si to zesílíme malinko. Tak. Co tady hraje, ale žirafa. Aha. Lampička. Press E. No. Hlavně, že má prstýnek. Schovaj to. Je blázně. Pravou myší, levou natáhnu. Jo. OK. A jinak. Impact symbol. Co to do píči? Ty vole, tam je lampa. Nic, tady nic není, jdem se podívat sem. Je tam ten simp. To byla ta chodba. To byla chodba. Ten slunce houpe. Takže natáhneme. Mají dva symboly. Hele. To tady nebylo. Co? Oni mi unesli dceru? Tak, ten slon se na mě divně dívá. Ty. Vole. Já jsem malem posral teď. Ty co? Já
Já chci... Hej. Co je? Halo. Co jste mě odsuď? Nehraj. Teď jsem měl malé mrtvici, hoši, tak teď jsem měl fakt malé mrtvici, ty vole. Do piči, jsem se vám posral, já tam nechci jít. Jdi v zamčení, kvám, co? Ne, ne. Co? Ten slon je nějaký divnej. Co teda? To víme, to je vyvětšený. To je něco nakreslenýho. Tři symboly, ok. Tak hledejte. Natáhnem si to. Třeba jsem slepej. Tak. Ty vole, jdi někam, ty debile. Jsem posral. Ten slon se na mě dívá. Vidíte, jak se mu leskne to oko? No, ty pičo. Kam jsem to zase prolez? Máme jeden symbol ze dvou, ale... Tak jen tak to tady nebylo, ne? Tady ale nevidím, co jí. A, aha, pardon. Tu, blbej. Tak. Ještě jeden. Bude někdy tady určitě. Tyva, jsem slepej. Opička mě tady děsí. Tak postav. Ta postava takhle nebyla. Ty vole, tady není. Můj bůh ne. Ja. Co? Schovej to. Nám prší do domu? Já mám strach tam jít, cože? Lidi? Co to dohajzu? No, hele. Co? Pojď tak. První úroveň hotová, nebo čo? A ty zdi... Ty pičo, kurva! Tak teď jsem se fakt až malem posedl, jako. Ty vole! Co? Jsme zvolen na postavu. Jsi jí zdálo, ne? Musí to zda... Proč mají vždycky u té kytky buk? Kokoti. Ale jenom u té kytky. Tak. Já to říkám, pryč od kytky. Pryč od kytky. Tak. Krásný to. No, tam oni to psali, že tam je buk u té kytky. Jestli na ní nejlepší nedívat. Budeme hledat asi zase symboly, že? Dobre. Trošku fail. Co je? Proč to takhle kouše? Tam má jeden symbol.